Podíváme se samozřejmě jeho domácím klubem jsou Michalkovice, ale průběžně drží 31. pozici v českém poháru. Zaběhnul tam 16.75 svůj nejlepší čas. Vítězný čas 8. rozběhu žen. Na mužů to vypadá, že Kuba je ve vedení. Vidíme, jak si poradí s rozdělovačem. Tak můžou udělat kolem co horší. Takže vítězství si vezme první dáha 18.38. To byl Jan.